Strana 51, cvičení 3. Přečteme si zadání. Podle zadání rýsujte do sešitu. Úloha A. Narýsujte libovolný pravouhlý trojuhelník UVZ. Změřte jeho strany a vypočítejte obvod. Takže začneme náčrtkem. Má to být libovolný pravouhlý. Tak to znamená, že jeden vnitřní úhel musí být pravý. Tak. U, V, Z. No a máme změřit jeho strany, takže my si je musíme i pojmenovat. Takže proti vrcholu U strana U, proti vrcholu V strana V a z proti vrcholu Z strana Z. No a potom vypočítáme ovo. Takže jdeme na konstrukci. Pravítko přímá čára, na které styčíme pravý úhel. V nějakém bodě nemusíme si ho zatím nijak určovat, ale hlavně, aby to byl pravý úhel a tím budeme mít splněnou podmínku pravouhlého trojúhelníku, takže pravý úhel je zde. No a nyní se vrátíme k pravítku a má být libovolný, takže takhle a máme. Libovolný trojuhelník pravouhlý. U, V, Z. Tak ještě doplníme pojmenování těch strán. No a tu část o rýsování máme za sebou, takže nyní zápis, no a v rámci toho zápisu vypočítáme ten obvod. Tak, máme trojuhelník U, V, Z, no a začneme měřit ty strany. Délka strany U rovná se. Tak, dáme nulu. Hele, to jsem se trefil. To by mohlo být 9 cm, ale já, dobře, 9 cm. No a já bych to radši napsal v milimetrech. Co kdyby nějaká jiná strana byla třeba 6 cm a nějaký milimetr? Takže 90 milimetrů. Raději to zapíšeme takhle. To je strana U. Tak teďka strana V. No, zase jsem se. No, ale ne. No, 51. Takže délka strany v rovná se 51 mm. A nyní ještě délku strany Z. Tak, takhle. Kolik? Zase, no, zase ne. 75 7 cm 6. Tak, 76 mm rovná se 76 mm. Tak, a my máme počítat obvod. Obvod to je součet všech stran trojúhelníku do tohoto vzorečku doplníme. Tak rovná se. A já tady nebudu e, doplňovat ty milimetry pro to, že by to bylo hodně dlouhé, dám je až do odpovědi. Takže o rovná se 90 plus 51 plus 76. No a já bych to mohl sečíst buď v hlavě, anebo si připomeneme písemné sčítání, napíšeme pod sebe, potrhneme. 6 plus 1 rovná se 7, napíšeme sedmičku, pokračujeme desítkami, 7 plus 5 rovná se 12 plus 9, 21, zapíšeme pod desítky, dvojku dáme podstovky, takže obvod našeho trojuhelníku je 217. Milimetru. Výborně, takže jsme narysovali pravou pravouhlý trojuhelník, změřili jsme jeho strany, no a potom jsme dopočítali obvod. Hezká úloha, zkustej i vy.